Dobrý den, jestli rádi šijete, tak jako já, tak vás určitě tohle bude zajímat. Já ráda šiju a dcera má ráda hrozně plišáčky a různé panenky. Tak jsem pro ní vyrobila panenku, ale přesně podle toho, co ona má ráda. Je to vážně výborný dárek k Vánocům, k narozeninám, k svátku nebo jen tak. Tyhle panenky jsou strašně drahé, takže jednodušší je si je ušít. Takže jestli to umíte, tak si tyhle panenky můžete ušít sami. Vážně to není nic složitého. Stačí jenom si najít předlohu. Vypadají ty předlohy třeba takhle. Tohle jsou záda a ke kolenu. A tady. Tohle je druhý díl. Seší takové šablony, najdete si je na internetu, v knížkách, to je jedno kde. Podle nich si přenesete na látku. Já jsem si vybrala barvu látky tělovou, protože ta panenka, nevím, jestli někdo z vás ji poznává, je to Inuyasha, která ho má hrozně ráda, tak jsem ji ho ušila. Přenesete si ty šablonky na látku a vystříhnete kousíček přes okraj. Je to důležité, protože jakmile to bude přímo k tomu, nesešijete to. A jestli se vám to vážně povede, tak znáte ty kupované plyšáky. Párkrát se s ní dítě zahraje, začne povolovat ve stehe a už to nedáte dohromady. Nesešijete to, nespravíte to. Tak, to je tělo. Tu ty panenky. Hlava se skládá z takovýchto zvláštních dílů. Vypadají divně, já vím. Ale důležité. Tady vidíte krk. Ukážu se ho strany. A tady očičko. Na ten díl bude pasovat, tyhle díly máte dva, tyhle taky dva. Je to vlastně ta hlavička, ale pozor, ještě jeden fígl. Přes tuhle hlavičku je ještě tento díl. Tady vidíte nosánek. Ten je tam vlastně strčený, přilepený, anebo přišitý, záleží, co se ženete. A přesto dáte nějakou látku, která se dá natahovat. Nejlépe látka, jako je na tričkách. Ta je dobře natahovatelná. A to dáte vlastně přes. A to vám vytvoří krásný vzhled tvářičky. Pokud by holčička chtěla panenku, holčičku, tak jde přes tohle tělíčko ještě našít takový ten díleček. Je to vlastně na prsa. Dáte tam jakoby dva váčky a už je z toho holka. Taky nic složité. Ručičky zase. Já jsem udělala tuhle velikost, ale jde to udělat i ve větším. Třeba i metrovou, to je jedno. A potom ty ručičky, půjde tento typ, jako mám já. Mám takhle malinký, tak mě se dělalo tohle. Nebo jde tady sešít prstíčky, takhle, a budou potom takhle ty prstíky. A nebo, když budete mít vážně velikou panu a chcete se s tím vážně piplat, tak udělat takhle prstíky. Ale je to hodně piplačka. Pozor na to. Nožičky, já mám zase jednodušší typ, ale jde udělat, když máte takhle ty nohy, tady se to ukončí. Ano, to je vlastně tady. A potom nožičky. Teď díl tu zrovna nemám, tak vám to nemůžu ukázat. Nevadí. Ten dílek je ještě tady a je mnohem delší a dosahuje až sem. A jde udělat, že tady vlastně pod tímto dílkem, který je zase z materiálu, jako je na tričkách, zase pružný, protože pod tím uděláte jakoby dva polštářky, co svážete k sobě. A vlastně budete mít koleno, které se krásně bude ohýbat. Tak. Dobrá, panenka vlastně může sedět, máte zadeček, ručičky, je hotová. Obličej zase podle toho, co budete chtít dělat, tak si uděláte podle toho. Tenhle je vyšitý, jde namalovat. Plásky, jednoduše. Tyhle jsou z vlny,
nic jednoduššího opravdu už nejde. A abych nezapomněla, vystávka nejvíc se mi osvědčila, prodávají ji v galanterce. Je to vlastně vystávka do polštářů. Když se budete na ní ptát, ptejte se po vystávce do polštářů. Opravdu na tohle je nejlepší. Když ji tam budete dávat, hlavně do těch ručiček, to je hrozně špatně. Vždycky po trošičku, takhle si kousíček vezmete a pomůžete si tuškou nebo druhou stranou štětce a postupně tam nasoukáte. Nedávejte moc málo, ani příliš hodně. Když dáte málo, ručička vám bude takhle padat. Když dáte moc, tak bude zase strašně naspaná. Nejlepší je takový kompromis, něco mezi. Tak to by bylo k panence a vlásku. Vlásky, ty zase, když si nebudete vědět rady, jak je tam nejlépe připevnit. Osvědčilo se mi vzít jehlu, našívat a potom zauzlíkovat, ustřihnout. Je to asi nejlepší. Protože nalepené, když je jenom nalepíte, ty vlásky nedrží. Trhají se, děti se s tím budou hrát a nebude to držet. Tahle panenka, ten Inuyasha, má k sobě i oblečení. Možná vypadá složitě, ale je hrozně jednoduchý. Ukážu zezadu. Jsou to jenom dlouhé obdélníčky, tady taky obdélníček a vepředu ty se šikmené obdélníčky a lem okolo. Nic složitého a máte kimono. Jednoduchá. Opravdu velmi jednoduchý postup. Oblečeme ho. Možná, že dětem se taky bude pak Inuyasha líbit. Ne, že jste si všimli i oušek. Ty jsou teda jediné nalepené stavnou pistolí. Tak. Inuyasha má stejným postupem vyrobenou i košili. Ano, tohle je tam naschvál. Opravdu to měl. Nevím, proč to tam měli. Jestli na větrání. A pozor, tady to není se šikmenem. Jako je to u košile. A kalhoty. Zase obdélníčky. Jen tady na koncích je trošku se šikmeno. A tak to ukážu. Jeden z jedné strany a z druhé strany. A dole guma. Tak. Oblečeme ho, ať vidíte, jak vlastně vypadá. Už to bude, nechce se mu. Tak, jedna ruka, druhá ruka. Ale tak hodí i, když potřebujete tu panenku oblékat. Tak, už to bude. Košily a kalhoty. Já ho teď nebudu zavazovat, protože je to zdlouhavé. Tak, je bude zavázaný. Tak, už máte představu, jak vlastně náš Inuyasha vypadá. Zezadu a zepředu. Tak jestli si chcete ušít, tak do toho. Hodně štěstí.